vesnice na protějšího města na ostrově Krk. Jak se jmenuje to město? Šilo. To bude zábavička, ale co? Ne, vlny jsou menší než včera. A fouká vítr taky, no. Jak uvidíme, to bude zážitek. Teda tady z Rykvinice, tady máme krásně to napsaný, jo, v přístavu. Jdu, to je rychle. Kurna, to je pár minut, to jde. A už jsme našeli moři, jo. A je to houpe. Jak mě rychle to jde? Ano, držte mě. Hele, plachetnice. Hele, koukej, tam je tam tady. Jsou ty malinký tam. Blížíme na ostrov Krk. Pár minut jízdy. Jsme tady. Tak co, líbila se ti plavba, Janášku? Líbila se plavba, jo? Tak hurá na výlet. Jo? Máme maják, kolem kterého jsme přijeli. No, tamhle to je maják, tam je světlo náš. Já vím, ale tady si ho někdo postavil z kamení. Z kamení, nějakou sochu. No, že udělal takový na ostrově Krk. Tamhle je to naše městečko. Hele, to je ta naše loď tady. To je ta naše loď. Máme i naše loď.
Odjeli nám, ne, my pojedeme až díl. No, dobrý, tak jsme tady. Našli jsme ho. A kde je strážce majáku? Teď to fouká pěkně, příjemně. Necelý 2 kilometry z přístavu. Ten je támhle. Tady je otevřené moře. Ale v dálce je most na Krk. Přiblížíme. Krása. Kachno, vylez. Kachno. Jonášku. No. Odřeš si kole. Už jedeme zase zpátky po krásném koupání tady. To je rychlost zase. Parkujeme. Tak jsme v pořádku dojeli zpátky. Výlet lodí se nám líbil, koupání tam bylo krásný. Zase příště. Ahoj.